Vítejte u mimořádného videokastu, který natáčíme tentokrát v naprosto neutajovaných prostorách plzeňského Sinclair klubu, kam jsme byli pozváni UNAPA a laboratořemi Genex. Podíváme se po zdejších bohatých sbírkových fondech. Vixeta vám ukazovat nebudu, aby z toho nebyl horor. Z řad nepřátel. Nejnebezpečnější je Patizon. Nabírá různých forem. Každý vypadá jinak. Menší, větší, různě zbarvený. Kamufluje se. I takto může vypadat Patizon. I takto může vypadat Patizon. A stejně tak takto může vypadat Patizon. Názorně si nyní předvedeme, že patizony jsou především prohnilé. Jsou prohnilé. Nevím, jestli jsem to poslal správně nebo nesprávně. Hurá, mám 75%. No a když budete chtít napsat uvozovky, tak si musíte otočit o 180 stupňů, pozvracet si záda, stát na hlavu. A pak se ti podaří uvozovky napsat? Ne, ale budeš mít pozvracený záda. Tak se dělal spravit v hospodě, měl půlku piva a říkal, na mě to má nějaký silnější účinek. Mám 12 fotek a ani na jedný se nezvládnu tvarit bosce. Už je to rozmazaný. Proč je to tak malý? Jak mám konvertovat obrázek do PCčka? Čím menší, tak je kurva mám. Konvertovalo za větším, tak je to Ty nekoukáš na Twitter. Už jde, jak kouká na Twitter a že teda z toho notebooku vypukuje tak tak. Mám takový pocit, že ta kurva nás nahrává. Ne, to by bylo vždycky vyvolat.